Honzo, byl jste dnes vyhlášen hráčem zápasu, přesto spoustu šancí jste neproměnil. Mrzí vás to? Hodně mě to mrzí, protože jsem tam, abych ty góly dával a ty šance jsem mohl některý vyřešit líp, ale někdy mě tam prostě vychytal dobře Laštůvka a asi jsem z něj udělal muže kola, protože chytal fantasticky dneska. Vy sám o sobě říkáte, že máte rád tvrdý styl fotbalu. Sedí vám tady třeba ten formát těch vypjatých zápasů teď v nadstavbě? Je to něco, co vás baví, co vás hecuje? Sedí mě to, naplňuje mě to a jsem rád, že takhle každý zápas můžu hrát jako tvrdě. Rozhodčí si se na mě dávají pozor, já si na to dávám taky pozor. A myslím si, že dneska trochu rozhodčí nemusel mi dávat žlutou kartu, to byl hned můj první faul a dal mi žlutou kartu a čtyři fauly na mě nepísknul, ale to je fotbal, já to prostě beru a ty rány rozdám a přijmu a nebrečím. Na tu situaci s tou žlutou kartou jsem se ještě chtěla zeptat, jak jste to tam viděl? Já jsem šel do balónu, šel jsem tam ramenem a stoper spadnul a prostě já si myslím, že to je normální souboj, ale rozhodčí to viděl na žlutou kartu a já jsem s tím musel jenom souhlasit. V hlavě s tím nesouhlasím, ale musím s tím souhlasit teda. A přesto tedy potom všem i tak jste nahecovaný už konečně to prolomit teď ve středu? Chceme to prostě vyhrát, když jsme se dostali takhle daleko, tak je to náš cíl postoupit, my se o to popereme, nedáme to Spartě zadarmo, když se vší pokorou ke Spartě a ona sem přejde určitě zvítězit, ale my jí to nedáme zadarmo. Ještě jednou gratuluju a díky.